Čtení z první knihy Mojžíšovy. Když Adam pojedl ze stromu, zavolal na něj Hospodin Bůh a řekl mu: kde jsi? On odpověděl: slyšel jsem tvůj hlas v zahradě a bál jsem se, že jsem nahý, a proto jsem se skryl. Bůh řekl: kdo pak ti pověděl, že jsi nahý? Jistě jsi jedl ze stromu, z něhož jsem ti zakázal jíst. Člověk odpověděl: žena, kterou jsi mi dal, ta mi dala z toho stromu a tak jsem jedl. Hospodin Bůh se zeptal ženy: co jsi to udělala? Žena odpověděla: had mě svedl a tak jsem jedla. Tu řekl Hospodin Bůh hadovi: protože jsi to udělal, buď zlořečený mezi všemi krotkými i divokými zvířaty. Budeš se plazit po břichu a žrát prach po všechny dny svého života. Nepřátelství ustanovuji mezi tebou a ženou, mezi potomstvem tvým a jejím. Její potomstvo ti rozdrtí hlavu, zatímco ty budeš šlapat po jeho patě. Slyšeli jsme slovo Boží. Čtení z druhého listu svatého apoštola Pavla Korinťanům. Bratři a sestry, protože máme téhož ducha víry, jako je řečeno v písmu: uvěřil jsem a proto jsem mluvil, věříme i my a proto také mluvíme. Vždyť víme, že ten, který vzkřísil Pána Ježíše, vzkřísí s Ježíšem i nás a společně s vámi nás postaví před něho. Všecko se to přece děje pro vás. Čím více se totiž rozmnoží milost, tím větší počet lidí bude potom projevovat vděčnost k Boží oslavě. A proto neklesáme na mysli. Tělo nám sice chátrá, ale duše se den ze dne zmazuje, neboť nynější lehké břemeno utrpení zjednává nám nad každou mírou věčnou tíhu slávy, protože nám neleží na srdci věci viditelné, ale neviditelné. Věci viditelné přece pominou, ale neviditelné budou trvat věčně. Víme totiž, až bude stržen stan, ve kterém tady na zemi bydlíme, že nám bůda obydlí jiné. Ne dům udělaný lidskýma rukama, ale věčný v nebi. Slyšeli jsme slovo Boží. Bohu díky. Pán s vámi. Slova svatého evangelia podle Marka. Sláva Bohu, Pane. Ježíš vešel do jednoho domu a znovu se shromáždil zástup lidu, takže se nemohli ani najíst. Jakmile o tom uslyšeli jeho příbuzní, vypravili se, aby se ho zmocnili. Říkalo se totiž, že se pomátl na rozumu. Učitelé zákona, kteří přišli z Jeruzaléma, tvrdili o Ježíšovi: je posedlý Belzebubem, vyhání zlé duchy s pomocí vládce zlých duchů. Zavolal si je a mluvil k ním v podobenstvích. Jak může Satan vyhánět Satana? Je-li království v sobě rozdvojeno, takové království nemůže obstát. Je-li dům v sobě rozdvojen, takový dům nebude moci obstát. Jestliže Satan vystoupil proti sobě a je rozdvojen, nemůže obstát, ale je s ním konec. Nikdo přece nemůže vniknout do domu siláka a uloupit jeho věci, jestliže siláka napřed nespoutá. Teprve potom mu může dům vyloupit. Amen pravím vám. Všechno bude lidem odpuštěno, hříchy i rouhání, kterých se dopustili. Kdo by se však rouhal Duchu Svatému, nedojde odpuštění na věky, ale bude vinen věčným hříchem. To řekl, protože tvrdili,
je posedlý nečistým duchem. Přišla jeho matka a jeho příbuzní. Zůstali stát venku a dali si ho zavolat. Kolem něho sedělo plno lidí. Řekli mu, tvoje matka a tvoji příbuzní se venku po tobě ptají. Odpověděl jim, kdo je má matka a moji příbuzní. A rozhlédl se po těch, kteří seděli dokola kolem něho a řekl, to je má matka a to jsou moji příbuzní. Každý, kdo plní vůli Boží, to je můj bratr i sestra i matka. Slyšeli jsme slovo Boží. Tak dnešní evangelium a dvě námitky proti Ježíši, které se v něm objevují. Ta první je, pomátl se na rozumu, kvůli tomu tam přichází jeho příbuzní a jeho matka. A ta druhá námitka farizeů, jedná pod vlivem Belzebuba. Ve jménu Belzebuba vyhání zlé duchy. Ta první námitka, Ježíš se zbláznil. Vzpomínám si, jak jsem u nás ve Staňkově se ptal na to, jakožto ministrant našeho faráře, když se tohle evangelium četlo, a zajímalo mě, jestli si Panna Maria také opravdu myslela, že se Ježíš zbláznil. A náš farář mi řekl, no, možná, že se bála, aby to nebyla pravda. A takový malý komentář k tomu všemu. Už jsem tady asi o tom mluvil, o knize Více než tesař, kterou jsem dostal, když mi bylo takových 14-15, při nějaké pouliční evangelizaci. A v té knize Více než tesař, tak byla taková úvaha. A ta úvaha zněla, náš postoj k Ježíši je většinou takový, jakože se na Ježíše obracíme jako na nějakou inspirativní osobnost, od které si poslechneme jeho pozoruhodné a zajímavé výroky, někam si je zapíšeme a pak je třeba někdy někomu napíšeme do památníčku, když to po nás bude chtít. A ta kniha tvrdila, ale problém je, že to takhle být nemůže, protože Ježíš v evangeliu opravdu říká hrozné věci. Říká tam třeba o Bohu, já a Otec jedno jsme. Říká tam o sobě, kdo vidí mě, vidí Boha. Říká tam v horském kázání, bylo vám řečeno v Mojžíšově zákoně, ale já vám říkám něco jiného. Nikdo nepřichází k Otci než skrze mě, říká v Janově evangeliu. A při poslední večeři, toto je moje tělo, toto je kalich mé krve. Že tohle jsou hrozné výroky. A rozhodně to není tak, že Ježíš by byl zajímavou, pozoruhodnou osobností, u které si můžeme poslechnout jeho výroky, pokývat nad nimi hlavou, obdivovat jejich moudrost a někam si je zapsat. Protože tyhle výroky může pronést buď to blázen, anebo Bůh. Jestliže je řekne někdo, kdo není buď to blázen nebo Bůh, no tak je to strašné. Představme si, že se tady někdo z nás před nás postaví a řekne, nikdo nemůže přijít k Otci než skrze mě. No to by bylo hrozné. A ta kniha Více než tesař potom vybízela svého čtenáře, aby se rozhodl, jestli chce Ježíše považovat za blázna, pak ho tedy musí odmítnout a nemít s ním nic společného? A nebo jestli chce Ježíše považovat za Boha, za Božího syna, a pak se mu tedy musí odevzdat, dát mu svůj život a patřit mu. A že není nic mezi tím. A že oba dva ty postoje jsou konzistentní a logické. Ježíš je blázen nebo Ježíš je Bůh.
obojí odpovídá tomu, co čteme v evangeliu. Ale není konzistentní a logické považovat Ježíše jenom za jakousi zajímavou inspirativní osobnost typu třeba Mahátmy Gándhího. Někdo jeho život si vyslechnu, jehož výroky si někam zapíšu, pokývu hlavou a jdu dál. Buď to blázen, nebo Bůh. Tak si vyberte. No a ta druhá námitka, kterou tam říkají v tom evangeliu farizeové vůči Ježíši, ta už je zlá. Jedná pod vlivem vládce zlých duchů Belzebuba. V jeho jménu vyhání zlé duchy. Je to skvělý způsob, jak si pojistit to, aby nemuseli brát Ježíše vážně. Nemusí s ním polemizovat, nemusí argumentovat, nemusí přemýšlet nad tím, co Ježíš řekl, nemusí přemýšlet nad tím, co Ježíš vykonal. Je nalepena nálepka, je označen za toho, kdo jedná ve jménu Belzebuba, a tudíž všechno, co řekl, je ve jménu Belzebuba a všechno, co udělal, je ve jménu Belzebuba, takže s Ježíšem jsme vypořádáni, vyrovnáni, konec. No a jestli něco podobného se neděje ve společnosti a jestli něco podobného se neděje v katolické církvi, protože je to opravdu velmi jednoduchá a laciná metoda, jak se s někým vyrovnat. Správně ho označit, správně ho onálepkovat. On je zednář, on je modernista, on je tradicionalista, on je halíkovec, on je dukovec. A ten člověk je označen, onálepkován a už nemusím přemýšlet nad jeho argumenty a už ho nemusím brát vážně a už nemusím brát vážně to, co řekl a už nemusím brát vážně to, co vykonal, protože je prostě někam zařazen a všechno, co dělá, tak dělá ve jménu svého názorového proudu, o kterém já vím, že je špatně. Jiný způsob, jak se takhle dobře může člověk třeba s Pánem Ježíšem vyrovnat a nemuset ho brát vážně, tak je něco, co je na několika místech v evangelii, kdy tam Ježíš říká, já mám tady třeba citát z Lukášova evangelia z 11. kapitoly, kde tam Ježíš říká, stavíte náhrobky prorokům a vaši předkové zabíjeli. Oni je zabíjeli, vy jim stavíte náhrobky. Čili výborný způsob, jak nemuset brát proroka vážně, je postavit mu náhrobek. Vytesat tam do mramoru jeho jméno a občas mu tam položit květinu. Dávám tím najevo, že si proroka vážím, že ho mám v úctě a zároveň se nemusím řídit tím, co on promlouval. Jeho učení mi může být ukradené, to, co on říkal a to, co on dělal, mi může být ukradené, protože já jsem mu postavil náhrobek a tím jsem s ním hotov. No a je to i výborný způsob, jak se vyrovnat s Pánem Ježíšem, taky můžeme mít ve svém životě pár takových náhrobků. Mám svou modlitbičku, kterou říkám ráno, modlitbičku, kterou říkám večer a v neděli přijdu na mši svatou. A jsem s ním vyrovnán. Samozřejmě, že ho mám v úctě, protože to bych jinak neříkal tu básničku ráno a básničku večer. Samozřejmě, že ho mám v úctě, protože to bych jinak v neděli ráno byl v Kauflandu a ne v kostele. Ale zároveň vůbec nemusím brát vážně jeho, vůbec nemusím brát vážně to, co on říkal a vůbec nemusím brát vážně vztah k němu. Jsme vyrovnáni, protože já jsem ti postavil ty své tři náhrobky ve svém životě. Ježíše, to, že ho označili za toho, kdo jedná ve jménu Belzebuba, vládce zlých duchů, naštve natolik, že tam prohlásí v evangeliu, že je to hřích proti Duchu svatému, který nemůže být odpuštěn. Ne, že by boží odpuštění mělo hranice, to je neohraničené, bezedné. Ale Bůh nikdy nic nedělá bez nás. Nikdy nic nedělá násilím, nevloupává se do našeho srdce, když my nechceme. Odpuštění může proběhnout jenom tam, kde je nabídnuto, což je jasné, že je nabídnuto,
ale i tam, kde je přijato, což není jasné, že je přijato. Odpuštění nemůže proběhnout tam, kde člověk prohlásí, že o něj nestojí. Nemůže proběhnout tam, kde nazýváme pravdu lží a lež pravdou, kde nazýváme dobro zlem a zlo dobrem. Nebo tam, kde prohlásíme, že co je to dobro a co je to zlo, nás nezajímá, a co je to pravda a lež, to je nám naprosto ukradené. Odpuštění nemůže proběhnout tam, kde otec vystrojí hostinu a já mu řeknu, že mu na tu hostinu kašlu a ať si to, co připravil, sežere sám.